Ahoj, vítej u Onderovy bleskovky. Valorant je venku ve verzi 1.0. Aktuálně už můžeme všichni stahovat, všichni se můžeme přihlašovat, nemusíme se nikdo dívat na Twitch streamy, to znamená, aktuálně asi bude menší počet sledujících na Twitchi, protože všichni budou tuhletu free hru hrát. Takže těším se na to. Spousta změn, která v téhleté hře se stala, přišla nová mapa, z verzi 1.0 objevil se nový hrdina, respektive nová hrdinka. Je tam spousta úprav, spousta těch už statických, řekněme, postav, tak dostali nové upgradey, dostali nové vylepšení, změnil se HUD, takže rozhodně máme na co koukat. Takže díky moc, mějte se hezky, zatím čau, zdraví Onder.